Ahoj Smečko, už jsme vám představovali psí agility, ve kterém pejsci překonávají různé překážky. Ale věděli jste, že takové agility můžete dělat i se svým králičkem? Tak vám představuji králičí hop. Králičí hop je sport, který provozuje člověk se svým králíkem, případně více králíky. Králík má na sobě postroj, člověk ho vede za vodítko a máme 4 disciplíny, které se tedy dělí na rovinou dráhu, parkour, skok velký a skok daleký. Parkour a rovinná dráha se skládá z více překážek rozmístěných buď v rovině za sebou, anebo v určeném pořadí po závodní ploše. Skok vysoký a skok daleký je v podstatě atletická disciplína, kdy se postupně navyšuje nebo prodlužuje délka nebo výška skoku. A králík má 3 pokusy na to, aby danou výšku nebo délku překonal. U rovinné dráhy a parkouru se hodnotí jednak čistota běhu, kdy záleží na tom, aby nebyly schozené překážky a nebyly použity různé korekce během běhu. A další rozhodující veličinou je čas. Pokud je víc králíků, kteří mají takzvaný čistý běh, tak rozhoduje, který králík běžel nejrychleji. Ještě bych se vrátila možná k tomu skoku vysokému a dalekému. Taková zajímavost, že ve skoku do výšky je světový rekord 106 cm. Český rekord je o 2 cm nižší, je z předloňského léta. Ve skoku do dálky tam byl světový rekord dlouho 300 cm, je z roku 99 už, a byl překonán teprve nedávno, teď si myslím, že je to 305 a český rekord je 295 cm. Řekla bych, že jsme na tom opravdu poměrně dobře. Samozřejmě Švédsko, kde králičí hop vznikl v minulém století, je na tom podstatně lépe. Už ty králíky má trošičku odchovaný v tom směru. U nás se hodně uplatňují v králičím hopu a na závodech vítězí potomci těch švédských a případně dánských králíků. Pokud by šlo o začátečníka, tak tam bych doporučila hlavně klidného a psychicky odolného králíčka, ale trošičku s chutí do pohybu a do nějaké práce. Pokud byste se králičímu hopu chtěli věnovat více, tak pak už je dobré si vyhledat nějakého sportovního králíka, kteří už jsou vysloveně mají tělesné dispozice ke zdolávání i těch větších překážek, tak mají psychickou odolnost vůči změnám prostředí, pokud s nimi častěji jezdíte na závody, na tréninky, měníte prostředí, jsou odolní vůči různým ruchům a podobně. Takže je přímo plemeno. Je přímo plemeno sportovní králík, nově vznikající na základě výkonnosti. Podle oficiálního soutěžního řádu, který je na stránkách klubu Králičí hop, máme 4 výkonnostní kategorie, odlišené podle velikosti překážek. Je tam lehká, střední, těžká a elitní třída. Lehké třídy parkouru i rovinné dráhy se může přihlásit v podstatě kdokoliv, pouze stačí si zažádat o výkonnostní průkaz na webu klubu. Pokud by chtěl člověk závodit ve vyšších výkonnostních kategoriích, případně ve skoku vysokém a dalekém, tak už musí být členem klubu Králičí hop. K postupu do vyšší třídy potřebuje králíček nazbírat určitý počet postupových bodů na základě umístění, případně čistých běhů. Králík, který splní kvalifikační podmínky na kvalifikačních závodech, se může účastnit poté mistrovství republiky v králičím hopu a vyšší kategorie, kromě našeho mistrovství republikového, jsou ještě mistrovství Evropy. Tak králíka k tomuhle způsobu pohybu lze motivovat v podstatě úplně nejlíp pomocí velkých pochval a odměn, ale nejsou to klasické pamlsky, jako třeba u psů, ale po proběhnutí určité dráhy nebo běhu nebo po zvládnutí nějaké vysoké překážky
nebo obtížné překážky, je největší odměnou pro toho králíka, že může jít kam chce a dělat si chviličku, co chce, případně se vrátit zpátky do své přepravky se senem, s vodou, případně do nějakého svého výběhu nebo do svého zázemí. V podstatě překonávání překážek je jeho přirozený pohyb v přírodě a pokud ví, že ho čeká nějaká odměna, ať už odpočinek nebo nějaký pamlsek, tak se naučí ty překážky překonávat docela rád a stávalo se mi, že jsem přišla s králicí na trénink, vyndala jsem jí z přepravky a ona viděla postavené překážky a šla si je skákat beze mě, nepočkala na mě. Je to trošičku o tom, že se snažíme navázat nějakou komunikaci a řeč těla s tím králíkem a ten králík by se měl trošičku zajímat o to, kde mu ten jeho člověk zrovna stojí a podle toho se zařídit například v tom parkouru, kde ty překážky jsou náhodně nebo postupně rozmístěné, nejsou jednoduše za sebou a během toho parkouru se tedy vnímat, kde mají toho svého člověka a podle toho poznají, kam mají jít. U nás jsou povolené i hlasové povídky. Můžeme mlaskat, aby se ten králík soustředil, aby věděl, že teď se má tedy opravdu soustředit na toho člověka, na to, že něco přijde. Můžeme se pokusit mu naznačit, ve kterém místě je nejlepší se odrazit, aby tu překážku, třeba složitější profil, lépe překonal a podobně. Navádět králíka na parkour, aby překonal překážky ve správném směru a v správném pořadí, můžeme pomocí opravdu jemného směrování vodítkem, pohybu svého těla, dejme tomu jako natočením těla. Na závodech v Česku se převážně vodí králík pouze na vodítku. Slyšela jsem, že na mistrovství Evropy jako taková dodatečná disciplína byly rovinné dráhy, případně možná i parkoury bez vodítka. Ovšem k tomu už je potřeba opravdu jako hodně, hodně dobře vytrénovaného a hodně psychicky odolného králíka, který vnímá pouze toho svého člověka a není tam riziko, že se při nějakém vyrušení zachová jako ta kořist, kterou v podstatě podle přírody je a vyděsí se, uteče a už ho nikdy nikdo nenajde. Rozdíl mezi tréninkem sportovního králíka a nebo nějakého plemena výstavního, případně masného, je v podstatě pouze v délce toho tréninku a u toho nesportovního plemene si myslím, že potřebujete mnohem víc trpělivosti, víc času. Naopak ale bych řekla, že výhodou, pokud si vyberete pohodovýho gaučovýho králíka, u kterého vám nebude vadit, že s ním prostě nedosáhnete nějakých extrémních výsledků, nedostanete se do těžké, ani elitní třídy už vůbec ne, tak naopak pro člověka začátečníka si myslím, že je výhodnější si pořídit nějaké klidnější plemeno a případně křížence sportovního králíka, se kterým oba dva budou tak trošku na stejno a začnou se to vlastně učit spolu. Učit se rovnou jako začátečník si pořídit luxusního sportovního králíka si myslím, že chce ohromný odhodlání a taky jako velikou sebedisciplínu a opravdu poslouchat rady všech zkušených, který už s těmi králíky skáčou. Co se týče králičího věku, tak trénovat můžete začít od 3 měsíců věku králíčka. Na první závody můžete v 5 měsících, přičemž skok vysoký a skok daleký může králík na závodech absolvovat až od 10 měsíců věku, kdy už je vyvinutá kostra a přiměřeně k tomu samozřejmě začínat i s tím tréninkem později než s běžnými překážkami. Říká se, že nejlepší věk pro králíka na závodění je mezi 1 a 3 lety. Ale samozřejmě, pokud je králík v dobré kondici, tak může závodit do 6 let a ničemu to nevadí. Ideál, ale tam už záleží samozřejmě na konkrétním jedinci a uvážení majitele.
Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když nám dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak i na zvoneček, abyste dostali upozornění. Viděli jste někdy králičího pna živo? Pokud nemůžete mít z nějakého důvodu pejska, tak popřemýšlejte nad pořízením králička a vyzkoušejte si králičí hop. Určitě se vám bude líbit. Tlapko na to!